Ahoj, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude dvoudílné video s názvem Společný záměr. Protože všimli jsme si, že ten deep state a ty elity, že prostě oni si pořád jedou tu svoji agendu, že nepřestanou. A i když nám to teďka jako rozvolnili, abychom se trochu uklidnili, tak se dá předpokládat, že na podzim zase vytáhnou nějakého mutanta a že nás zase zavřou a budou zase dělat represálie. A že od začátku jejich hlavní cíl je to očkování. No, ale o tom teď vlastně mluvit nechci, protože to, co mě zajímá, jsou řešení. No a jak víte, tak jsem se na jaře propadla do takového trochu beznadějného stavu. No ale jak už to tak bývá, nějakou tu dobu to trvá, pak se z toho člověk začne vyhrabávat. Takže začalo to tím, mezi tím jsem vám sice nějaký videa dělala, ale ne moc často. No a uvědomila jsem si, že to není v mysli. Ono se říká síla mysli, ale v podstatě já jsem v mysli zase toho tak moc neměla, ale bylo to v pocitech. Ty pocity byly takový nízko frekvenční, takový utlačení, takový no, jako nemám sílu už a co takový, to, jak bychom to měli zvládnout a tak dále. No, pak jsem si uvědomila, no tak to teda ne, kde mám moji sílu, teď to nejsem vlastně ani já. A tak jsem si řekla, že svoji sílu zavolám zpátky. No a tak jsem prostě vnitřně, to ani člověk nemusí nahlas, ale může samozřejmě, jsem poručila, že všechnu svoji sílu, která mi patří, chci zpátky. A že všechny části, které můžou zrovna ke mně a někde jsou, že je chci zpátky. Jo, že jsem člověk, že jsem dítě přímo ze zdroje a tudíž tvůrčí, tudíž boží bytost a že teda si nárokuju, že teď chci všechno ke mně zpátky, co mi patří. No a to se pak začalo tak jako najednou jsem se začala tak psychicky obnovovat, takže pokud jste v nějakém takovém stavu, jako jsem byla, tak to vám doporučuju. No a pak mi přišly nějaké uvědomění. Samozřejmě to jsou věci, které člověk už dávno ví, ale ne vždycky jsou tak jako k užitku, protože člověk třeba nežije hned. No a tak jsem si řekla, tak řeknu pár děvčatům, který znám a který vím, že taky by potřebovali třeba pomoc, abychom si navzájem každý den za sebe se požehnali, si představili, jak ta druhá, třetí či čtvrtá postupně, jak má radost, jak je plná síly, jak je zdravá. Prostě abychom si udělali takový kruh uzdravení, kruh léčení. No a takže jsme si dali fotky navzájem a k tomu jsme napsali, co jako v takovém pozitivním smyslu, jako třeba chci, nebo mám zdravou páteř, jsem plná vitality, plná zdraví a radosti, nebo něco takového prostě, ale jenom krátce, že jo, to, protože, no a takže jsme to tak jako spustili a připadá mi, že to dobře působí. Už to děláme pár dní, no a ale nemůžeme se soustředit, já bych se nemohla soustředit na 100 lidí, to by bylo pak paušálně. Takhle, když nás je, kolik nás je, 6 nebo 7, tak se můžu soustředit opravdu na každou tu osůbku zvlášť a opravdu na ní speciálně. No, takže jako to nechci říct, že bychom přijímali do našeho kruhu, ale vytvořte si vlastní kruhy, takže
To vám chci dát jenom jako inspiraci, že si myslím, že to je dobrá věc. No a k tomu, to není nějaká reklama, to je jenom to, co mě teďka momentálně tak synchronicky k tomu přišlo, že mám takovouhle starou knížku ještě. Cesta posílení Barbara Marciniak. Vidím, že to je naopak, ale to nevadí. Tak to jsou plejádská moudrost pro svět v chaosu. Tam oni tam v podstatě popisují tu dnešní situaci a to před, myslím, 12 lety. No a potom ještě jedna žena mi doporučila tuhle knížku, když jsem začala mluvit o těch svých plánech s tím léčivým kruhem a ta se jmenuje Síla osmi od Lynn McTaggartová. No a tam se taky píše o těch společných záměrech a jak to působí a jak to léčí, jak se navzájem můžou lidi léčit a to na fyzický i psychický rovině, když se opravdu soustředí. Ona v té síle osmi říká 10 minut denně. No, takže to si může člověk udělat, jak chce, jestli několikrát 2 minuty nebo jednou 10 minut nebo víc může být, nebo jak to vyjde prostě. No, takže to jsem vám chtěla říct, že to je fajn, to vypadá jako dobře a ještě si vzpomínám k tomu, že minulý rok jsem mluvila s našimi slovanskými bohy, že jo, tam byl Perun a Mokoš a Mára a tak dále, Veles a protože ta situace, že jo, tenkrát takový jako napětí, co teda bude, tak jsem se jich ptala, jako co bude. A oni říkali, no, to pódium je vaše. Vy píšete scénář, vy jste režiséři, vy jste herci. Co uděláte, to bude. No a tak do té doby, samozřejmě, když je člověk ve stresu, tak se nejdřív snaží řešit věci na v té fyzické jako rovině venku. No a když zjistí, že už to teda nejde, tak se obrátí dovnitř a začne zjišťovat, že teda by se to mělo asi řešit jinak. A takže já navrhuju, proč dělám tohle video, je vysvětlení k tomu, co bude druhá část. A v této první části bych chtěla vysvětlit, že si myslím, že je potřeba mít společný záměr a společně ho skutečně uskutečňovat. Protože ono se to říká, no jo, myšlenky a vy si tvoříte, jo, ale každý z nás stojí tak jakoby opuštěn a když chceme mít nějaké myšlenky, nějaký záměr, tak nevíme, kde začít, na co se soustředit. No a tomuhle bych chtěla odpomoct, teda pro ty, kteří si rádi odpomoc nechají. A takže ta druhá část tohohle videa, až potom, tak tam bych chtěla, to bude vlastně taková meditace. Tam vás zavedu do uvolnění a pak budu říkat, co si máte představovat a to bude ten záměr. To bude můj záměr. Vy si to můžete poslechnout, jednou, dvakrát projít, můžete meditovat takhle se mnou a nebo si udělat samozřejmě svůj, tedy svoje obrazy, pokud by vám moje nevyhovovaly, samozřejmě. No, a protože jsem četla Anastázii už několikrát, tak se nedivte, že moje obrazy budou inspirovaný tím, protože to by připadá jako nejgeniálnější způsob života člověka, jak by měl být a jak ho i zažívám třeba na zahradě v komunikaci s tou přírodou. No, pak jsem chtěla říct, že venku je hrozný vedro, tak mám trochu namočený vlasy. A to snad nevadí. A byste se nedivili, jak vypadám. No a potom taky za poslední 2, 3 měsíce mě vypadaly 2/3 vlasů, co jsem měla. Takže už tam toho moc nezbylo, jako. No, a už moc nepadají teda, no, ale. Tak to souviselo s mým psychickým stavem. Tak ten byl takovej, tak to na mě působilo, že teda vlasy šly pryč, no. Tak já doufám, že zase dorostou. Něco podobného se mi stalo před 3 rukama nebo před 2.
A pak během roku a půl vlasy zase zhoustly a dorostly, tak doufám, že to tak bude zase, no. No a kdyby ne, tak tohle sponí rychle učesaný. No, takže o jiných věcech teď mluvit nebudu, protože to se má týkat jenom toho záměru. Ten záměr by se měl, ta meditace slouží k tomu, abychom se navodili do pozitivního, nadšeného, láskyplného stavu, takového toužebně, láskyplného, nadšeného a tvořit ty obrazy. A když nás bude hodně a budeme to často tvořit, tak prostě vytvoříme pole, který bude mít tu tendenci se uskutečnit. Protože to pole, který tvoří oni, ta druhá strana, to je pole strachu. Já jsem například byla překvapená opravdu, když jsem teď kontaktovala ty moje kamarádky a navrhla jsem ten kruh léčení. Takže když o tom oni psali svoje texty, co chtějí, tak vlastně u všech je víc energie, víc vitality a radost ze života. Tak my si myslíme, že jsme nějaký každý sám a nakonec se zjistí, že to, a to jsou ženy, nechci říct, jako nemají nějaký jako problémy nebo něco takové normální ženy v normálním životě. A takže to už mi to přišlo nápadný, že teda, že to je ovlivňování frekvenční zvenku. To není naše, ale jelikož si každá z nás myslí, že to jsme my, že jo, tak pak se tomu člověk ještě spíš podá, než když zjistíš, že to je venku, tak si řekneš, cože? No tak to teda ne, jako, že jo. No dobře. Tak jo, tak se do toho pustíme. Tak já jsem tu druhou část chtěla nechat samostatnou, abyste si mohli stáhnout. Můžete si jít někam naládovat nebo to někde zveřejnit, jak chcete, kdyby se vám to líbilo. Protože čím nás bude víc, tím lépe. Ale důležitý je ta síla toho prožitku, abychom to nedělali tak jako plytce. Tak jo, takže zatím ahoj a do té druhé části.